OK, OK, už to vypadá funkční. Paráda, už přijímáme data a odesíláme data. Ale ty neodesíláš kabel. Kabel, raz, dva, tři, ano, už se slyším. Už se slyším, ještě poprosím režii. A obraz. Takže nevíš, co s tím kabelem. Ne, já tě pořád neslyším. Dobrá, takže dámy a pánové, samozřejmě vy si všimněte toho, že First Break Goldy málem šli pro SKT, ale jako já jsem velice rychle se kouknul na Ofico stream. Samozřejmě tento moment, kdy my hrozně moc děkujeme, nebo já vám hrozně moc děkuji, že všichni vaši trpělivost a snad to všechno zvládneme. Já bych chtěl taky poděkovat. Když prostě se něco stane, tak klidně čekujte Ofico stream, abyste nepřišli o tenhle League of Legends svátek. Tak jako tak. SK Telekom se pokusili o první atak na First Break Goldy na top lane. Bínat na level 4 už se přesouval a to je to, na tuto lane za svým. Já jsem vidíte tady pokus o usmrcení Crowna. Bínat byl poblíž na flashování, skvělý flash od Fakera. Crown se svým netrgraspem se snaží odchytit Fakera, ale ten se dokáže dostat do bezpečí se skvěle použitým flashem. Přesně v ten timing před tím kombem od Jarvana. Absolutně nechápu. Ale už je slyším. Čus? Já už jsem na tebe mluvil, se ignoroval. Absolutně nechápu, jak tohle to stěhal Faker a hlavně to stěhal a donutil tím Crowna flashnout taky. On flashnul, ale už tam bylo kásněný to účko a to dávalo stun na úplně jiný range, než to normálně má. Každopádně pro SK Telekom tohle není ani tak velká ztráta v moment, kdy je to trade flashu, nikoli waste ze strany Fakera. No a Ambition možná nemusel mít strach v tom keři. To tam naflashovat o něco dřív, ale co, to už je jedno. Důležitý je, že vyhnali SK Telekom pryč, tím pádem jungle zůstane uchráněna, no a my dál sledujeme probíhající party. No, samozřejmě, jak už jsme o tom mluvili před začátkem, tak winning linky jsou pro SK Telekom na dvou, na svých solinka. Pozor, tady je holy na midlane. First Blood! No jo, First Blood míří pro Ryzeho. First Blood míří pro Fakera. A nejenom to, první kill v celé sérii pro SK Telekom. V druhém zápase konečně padá. No a pro koho jiného ikonicky, než samozřejmě pro midlanera SKT. Skvělé kombo na Crowna, který neměl flash. Využití té Realm Barpa, samozřejmě, jste viděli to využití. Gragase a Yasuové interakce ještě jednou. Byť je tam položená Varda a Crown okamžitě dává nohy na ramena. Tady není moc šance na útěk. Hned ze tří úhlů SK Telekom. Doslova gankují. Crowna na midlane. A jak strašně snadný to má Yasuo v kombinaci s Gragasem. Moment, hodíš jenom explosive cask. Ani to nemusíš trefovat. Prostě jenom ten knock-up sám o sobě zajistí možnost Yasuovi použít účko a lockinnout ten target na místě. Tohle je fakt smrtelná kombinace, kterou tady hráči SK Telekom mají proti úplně každému ze Samsung Galaxy. Tohle to znamená, že Ruler musí používat Featherstorm čistě na účko od Gragase, nikoli na jakýkoliv jiný crowd control. Prostě to je ten jediný spell, který ho bude zajímat. Taktéž to znamená, že Crown si neustále musí pasivkou hlídat svůj štít. Jakmile ho nemá, může kdykoliv dostat Yasuo ult, samozřejmě s účkem od Gragase. Je to prostě těžké. Toto není první Yasuo na světovém šampionátu. Pokud si dobře pamatuju, tak Perks pikl ve svém posledním zápase Yasua proti... komu to bylo? Když už se... Gigabyte Marines. Ty brio, má je paměť, že se slouží na to, jak jsem starý. A samozřejmě Yasuo jste mohli vidět i v play-in části, ale důvod, proč Yasuo je peknutý do Gnara, proč je to tak hrozný? Myspins to ještě hráli. Ještě Myspins vlastně, ano, Alfari. V tom, proti Gnárovi a prohráli. Ano, a prohráli. Proto proti TSM. Proč Yasuo je tak hrozně winning linka proti Gnárovi? To samozřejmě kvůli tomu číslo 1, to je winwall, díky které to tradeování pro Yasuo je velice úspěšné. A další věc je samozřejmě to, že přes miniony se Yasuo může dostat na minionára a dojít si pro ten svůj výhodný trade. Samozřejmě scaling taktéž lepší pro Yasuo než proti Gnara v čisté 1v1. Toto všechno jsou důvody, protože přeci jen Gnar staví do
damage, jakože Black Cleavery a Frozen Malety, nikoliv armory a rezistence proti Yasuovi, který samozřejmě jede crit itemy. To jsou všechno důvody, proč Yasuo je vítězná linka. Jedna ve jedna s dvěma, ale bottom lane, tady přichází deep, wow. A tak je zrovna tři. No a to jsou hned tři spálený flashe, naprosto výborně nachází Ambition hráče SK Telekom na bot lane. No, z tohohle ale nic moc pro Samsung Galaxy nebude, jenom timery na tři flashe. Já se ještě vyjádřím k tomu Gnárovi. Máš naprostou pravdu, ten majoritní a hlavní důvod toho nejsilnějšího counterpicku si zmiňoval hned ten jako první. Tou wine ball víceméně vyruší boomerang, který tím pádem nemůže Gnár sebrat a ten cooldown na něj je tak obrovský, že každý trade pak Yasuo vyhraje. To je úplně ten majoritní a nejsnažší důvod, můžete si to zkusit klidně v solo queue. Ne, ne, pojď, co jsi to řekl? Tohle fakt případ, ne, co jsi to řekl? Je Yasuo dobrý pick, protože je jednoduchý hodit wind ball na ten boomerang a pak všechno vyhraješ. Ježišmarja, co jsi to řekl? Pojď! Hele, pořád lepší, než kdyby hráli Vayne. No to teda ne, hele, já jsem si zkusil teď Vayne s tím Ginzo Rageblade. Jo, tak ty hraješ Vayne. A kdy pickneš Yasuo? Nikdy! A teda, jo, vlastně, je. Nechci se chlástat, jo, ale teďko na Gold Elu jsem 100% winrate na Yasuovi z pěti her, jako. Hello. Počkej. Jsem fantastický, Gold Yasuo. Elo. Gold Elo, ty máš Gold Elo účet, jo? Počkej, já tady cítím nějaký account sharing. Halo. Doufáme, že někdo z Riotu nás teď poslouchá, zajímavý kluci. Pavel Klabána. Místo bydliště Praha. Zkontrolujte, prosím, You scumbag. To je zakázaný a to se nesmí. You son of a gun. Tak, další Mountain Drake, stále ještě nesebraný. V minulém zápase právě i ty tři Mountain Drakeci byly jedním z důvodů, proč Samsung Galaxy si došli pro tak čisté vítězství teď. Za 14 minut zápasu ani jeden z týmů nejevil úplně zájem o tento objektiv, neboť ani jeden z týmů nedokázal zajistit si tu botlane prioritu. Ultimátky vyměněné teď mezi oběma marksmeny. Tento zápas o poznání pomalejší a malé vedení pro SK Telekom, nebo spíš malé vedení, které se začíná hodně projevovat. Je to 1600 goldů čistě na základě First Bloodu, přestože tři hráči SK Telekom před chvílí ztratili flashe. A to je šance! Tady je ten playmix s tou čarou! Objevuje se Ryze! Wild Grove, a tady je Peanut! Ten hledá rulera, sleduj flash od Ambitiona! Je tady ale i Huni, ten pokládá tu wide wall, blokuje Krauna, který přicházel z řeky. Najednou to SK Telekom mění v goal na Mountain Drakea. No, teď Bank může hodně děkovat svému dlouholetému parťákovi Wolfovi. Nějakým zázrakem tam dokázal support SK Telekom uprotektit svého parťáka. No a tudíž ten první Drake půjde pro SKT, neboť QV se rozhodlo nepoužívat svůj teleport, snaží se o té first break goly, ale Huni už pospíchá na top lane. To je první získaný objektiv v zápase, půjde pro SK Telekom. A začínáme přidávat do kotle. Já jsem rád, že konečně, ano, že konečně to není takeování objektivu zdarma pro Samsung Galaxy, anebo ostatně i pro SK Telekom. Že najednou je to nějaká řežba, která má nějaký contest. To znamená, my chceme vzít draka a my vám ho nedáme zdarma. My chceme vzít věž a my vám ji nedáme zdarma. To je to, co se minulou hru nedělo. A tentokrát to navíc iniciují z velké části SK Telekom. Tenhle vstup do zápasu je o poznání lepší a myslím, že koma. Že z něj opadá to jeho to koma. Právě. Jsou to právě ty winning linky, které SK Telekom teď mají oproti tomu prvnímu zápasu. Jsou to ty silné soul lanes. Ten Ryze specificky do Malzahara, ten Yasuo na top lane proti Gnárovi. To jsou důvody, proč SKT teď vedou v té early game oproti předchozímu zápasu. Přeci jen, když dva korejské celky hrají proti sobě BO5 sérii, samozřejmě je to hodně o testování toho, co vymyslí jako soupeř adaptaci. No, málo který korejský celek očekává, že vyhraje sérii 3-0. Proto tak paradoxní a zvláštní bylo to čtvrtfinálové vítězství Samsung nad Longju. Neboť, a tam samozřejmě mnozí z vás to určitě viděli a samozřejmě pozdější analýza jednoznačně praví, že tam bylo neuvěřitelné podcenění toho Sejuani piku.
od Ambitiona, ale korejské celky v BO5 série proti sobě. Klidně, když jim jeden zápas jednou kompozicí vyjde, tak oni s radostí půjdou. Proto stejné, bis SK Telekom s Galiem prostě non-stop hopikují, dokud soupeř nevymyslí nějaký hard counter. SKT si řekli, že první zápas důvod byl laning phase, což ono při tom stompu, ty jsi to nazval stompem, ale to jako bylo, OK? Tak to byl samozřejmě, SKT si řekli, že tedy ta laning phase byl ten důvod. Proč tedy ten zápas číslo 1 dopadl, pozor, kámo. Pozor, kámo, let's go, pozoru. Let's go! Je tady Rajsa, už hledá Run Prison. QV ale stěl flashnout směrem do řeky, tam ho pronásleduje Peanut. Jeho flash přišel taktéž. Najednou QV utíká směrem do soupeřící jungle. Tady už je ten explosive kaska, kill pro Fakera. Kill číslo 2. No a naprosto snadná práce pro SKT, dobrý odchyt. A níž by cokoliv SKT ztratili, ba na... Au, můžeme neprskat, prosím, děkuji. Ba naopak, SKT získají i first break goldy pro Yasuo a pro koho jiné... Pro koho jiného by si mohli přát přesně ty first break goldy, než pro tento, než pro tohoto zpětpošujícího hrdinu. Jak strašně paradoxní je, že vždycky, když SK Telekom teče do bot na světovém šampionátu, přijde tam ten Rice pick. Ať se děje, co se děje, vždycky tam přijde ten Rice pick. Z jakýho důvodu to pro Fakera funguje, ať no, už má rework jeden nebo tři. Všimněte si minimapy, Malzahar v bázi, Jarvan taktéž, tady Juvi má dost pečetěný osud, takže tady asi není moc diskuze o čem. Navíc Rivzheral čel pro Yasuo. El, když jsme v prvním zápase mluvili o stompu, pojďme o něm mluvit znovu. Zatím to tak pro SK Telekom vypadá. Každý objektiv na mapě jde pro SKT. Rift Herald, First Break Goldy, první Drake included. Šesi perou pro sebe SKT. Rip Ambition. A tady je Flash of Panga. Are you OK, buddy? Tam je Wildgrove, on stále žije. Crown přichází se Silencem. Tady je combo. Flash dopředu od Crowna. Směrem přes zeď. Flashuje dopředu i Roar. Samsung Galaxy si jdou. Prosluje šťavnaté killy. SK Telekom odevzdávají jak Ryzeo, tak Varuse. Ale jakým stylem a panebože proč? Absolutně nechápu, co se teď honil v hlavě Pankovi, který šel pro Flash Chain of Corruption na Jarvana, který má Flash, má své kombo, aby se dostal do bezpečí. Flash a tak neměl, dál. Ale stejně. To je právě to, co jsem chápal. Absence Flash je pro Jarvana. No ještě jedno, tento replay bude velice zajímavý. Teleporty k dispozici pro Yasuo, ale Huni nejví zájem o tom, aby portil, on čel pro red buff. A tady je ten flashy play, TP používáno od Megenara QVho. V tento moment Faker a Peanut absolutně neví, vytne sebe menší zájem o tom pokračovat i nadále v tomto teamfightu, až nevím, jestli Huni celou dobu se takrát prochází po jungli, absolutně se nemůže zapojit ke svým spoluhráčům. O to bizarnější byl tento call, jít do teamfightu, když Yasuo nebyl k dispozici. Harosh je na mapě, je na botlane, Huni už s tím začíná pushovat. A myslím si, že by to taky propušovat měl, úplně v klidu, Herald se o to postará. Teďka nejsem jistý, jestli vidím špatně, ale úplně to vypadá, kdyby Huni měl koupený potion, takový ten za 500. Jak svítí červeně, není to ono, nebo to je ten skin? Má potion, no. Zajímavá investice, hodně brzo pro Yasua. Ahoj, kutí. Tak no, slyší, to je skoro ze stromovky, ne? No, hele, nebudu vám kazit iluze, stromovka nevypadá úplně takhle krásně. To tam docela pochmurný, no. Anyway. A pojďme sledovat dalšího Mountain Drakea. Z nějakého důvodu tento šampionát, teda toto finále si řeklo, že jenom Mountain Drakeové. A o toho druhého se snaží SK Telekom. Samsung Galaxy hrozně daleko, takže to vypadá na druhého draka pro SKT. Ten taky přichází a tady je Realm Warp najednou, ale Ambition jde dopředu, účkem uzavírá hned tři hráče, tam je Featherstorm, Roar pomáhá tomuto čistit, tady dobíjá QA, Mas
agresivní účko na tři hráče, najdou Samsung Galaxy, začínají drtit svého soupeře, double kill pro Záju, další umírá i samotný Faker, triple kill pro Gnara, double kill pro Záju, Samsung Galaxy získávají Ace a Samsung Galaxy jdou pro Baron Powerplay. Já si absolutně nejsem jistý, proč SK Telekom chodí do těchto teamfightů? Oni ještě nemají ty potřebné itemy na sobě. On má split push item build pro to, aby zůstával na té jedna vejnice. Rice ještě nemá svůj důležitý třetí item. Bang taktéž nemá ty itemy, které potřebuje. A proto SKT, proč když mají ten objektiv, proč to přeci jen do toho teamfightu? Když navíc nemají své summoner flashe, oni prostě žádají si tu tragédii, kterou jim Samsung Galaxy s radostí naservírují. To je úplně prosení toho Jarvana, aby je všechny uzavřel v tom kataklizmu. No a pojďme tedy ještě jednou, všimněte si. Huni a Peanut mají flashy, ale klíčově. Varus a Lulu nemají, a tak si všimněte, že ten teamfight je začatý od SKT. Tady přichází Ambition, tři targety naprosto uzamčené. Přes ten Featherstorm navíc tam bylo neskutečné poškození a pak přijde QV. No a tohle je trochu message pro Huniho, který v podobné pozici kolem Drake Pitu ukončil semifinále. Teď QV hodně silně ukončuje velice dobrou early game, no a pořádně hypnutý kluci ze Samsungu. Bodej by ne, 7-3 rázem pro Samsung a první gold swing v druhém zápase světového finále. Pomsta je sladká. To si říkají hráči Samsung Galaxy a cítí, že se to blíží SK Telekom v deficitu. V druhém zápase a Samsung Galaxy se zatím zdají být lepším týmem zápasu, ale ještě není konec. 1-0. Vedení v sérii pro Samsung Galaxy nic nezajišťuje. Dneska mimochodem, už jsme se taky bavili o tom, že to řekl právě Crown. Čím blíž seš porážce SK Telekom, tím silnějším týmem jsou. To je potřeba si uvědomit. V zápase číslo 2 působí o dost silný než v zápase číslo 1. A každou minutou a každým vyhraným teamfightem pro Samsung Galaxy se SK Telekom stávají silnějším týmem. To je zkrátka neuvěřitelný, jak se dokážou adaptovat i v průběhu hry na to, co se jim stalo, co se jim může stát znovu. Jak hrát proti soupeři, který je napřed. Tudíž, ano, minulou hru, když Samsung Galaxy vedli o 5 věží, o 4 draky, o 10 tisíc, tak jsme říkali, že je konec a konec to byl. Ale teď je ten lead jenom 3-4 tisíce. Tohleto je lead, který úplně snadno SK Telekom můžou otočit. Samsung Galaxy to doslova nesmí pokazit. Oni i v rozhovorech SKT se nechali slyšet, že oni, i když prohrávají, v každém zápase prostě hledají, port komunikují a hledají možnost, jak se vrátí, ať už před split push nebo přes cokoliv, co se jim nabízí. No a zase nevím, co se děje, ale dobré. Ale Samsung zatím hrají naprosto fantasticky. No a rázem ten Yasuo pick nemůže se naplno tak projevit, protože přeci jen všimněte si, jak je tlačený rázem QVM na top lane. A nejenom ta top lane. Další věc, která úplně nefunguje zatím i v druhém zápase, je bottom linka SKT. Bank zatím totálně zastíněný rulerem. To je docela očividné. No a všimněte si, kolik objektivů berou Samsung. Jenom na základě toho jednoho barona. A tady je pěkný pohled, jak naprosto slepí jsou SKT, co se vize týče. Lísy SK Telekom? I ten skin SKT už mají. Ale jestli získají letos nějaký ten skinník, dovedeš si to představit? Víš, co by to znamenalo, kámo? Kdyby byl SK Telekom Yasuo? Dovedeš si to jenom představit na malý moment? Ještě ty jako hráč, stejně jako já, který teď aktuálně tráví hodně času na EUNE serveru, kde počet Yasuo OTP je over 9000. SK Telekom Yasuo by byla zajímavá volba. No ale je taky dost možný, že bude Samsung Galaxy mal zahár. To všechno se rozhodne v této sérii. SK Telekom tedy v prohloubeném deficitu, teď už přes 6000 goldů, což je o poznání jiná částka, než o které jsem mohl mluvit před chvílí, způsobeno tím jedním powerplayem. Mě by úplně nejvíc zajímalo, protože Ruler vypadá to, že má hodně rád Zaya. A Core JJ je určitě takový buddy, že by si řekl,
že teda k tomu hodí Samsung Rakana, jak by udělali ty skiny, včetně těch interakcí. Samsung a Samsung Rakan. Jak by to vypadalo? Vytáhnou si společně telefony a no, začnou, budou na Tinder tam. Budou si, já nevím, messengerovat, emoji a tak. Hej, to by bylo úplně hustý. Dobře, jedem Samsung, jedem! Prostě, za Rakan odesílající dick pic. Ano, dámy a pánové, tak to poznáte, že je finále světového šampionátu. Petr Zdabírák vám dává vědět, co se dělá na internetu. Přesně tak. Tak, zaručeně taky fungující může... strategie. Just do it. Určitě to vyjde, pak. Novej tip pro podzimní, nebo spíš zimní edici a kolekci fotek na Facebooku. Vy jste nevěděli, ideální profilovka, aby každý od pohledu věděl, co jste zač. Spoustu lidí tam má na profilovce Jasu a ono už to vyjde na stejno. Tak, Infernal Drake první. V tomto druhém klání BO5 série mezi Samsung a SKT. Jde pro Samsung, to je Infernal. No a rázem utlumení SKT. A dlouho jsem je neviděl. Tak tiché, jako celek, teď nevím, jestli to je správně česky, ale tak jako tichým týmem ve finále jakéhokoliv šampionátu světového či samozřejmě domácích lig, SKT vypadají totálně zastíněně od Samsung. A vážně mírné překvapení, protože SKT přeci jen byli na cestě v klidu si dokráčet pro ten druhý zápas. Ostatně já jsem je jinxnul. V momentě, kdy jsem řekl, že pojďme se pobavit znovu o Stompu, když to vypadalo jako první hra, první věž, první Drake, vše pro SKT a tak dále, vedli 2-0 pro Ryze, hele, všechno Gucci. A najednou, hele, dorpity derp a Samsung kompletně otáčí vývoj druhého zápasu už s 6000 lídem. A kolikrát říkáme o SK Telekom, že jsou týmem, když jim nabídneš ruku, tak oni ti vemou i nohu a spoustu dalších částí těla. Tak teď to dělají Samsung právě svým oponentům. Pozor, pokus s tím Realmarpem, ale dobrý silent, to byl od Crowna. Okamžitě Faker se musí stáhnout. A tohle je ta pasivka od Malzahara, která je v tom přechodu do midgame tak neskutečně nepříjemná. To je... I kdyby to Faker naflashoval a chtěl dát ten Flux Run Prison, tak to prostě nebude stačit. Chytne ho jenom ten Run Prison na 0,75 vteřiny a to je dost času, aby Crown zareagoval a utekl pryč. Není tam tedy možnost odchytit Malzahara jako takového, pokud ho nenabere Jarvan svým katalismem a i z toho nejspíš vyflashuje. Obzvláště, když ten cooldown má samozřejmě k dispozici, když ne, můžeme mluvit o tom, že pak je šance odchytit nemobilního midlanera pro Samsung Galaxy, ale pardon, pro SK Telekom. Featherstorm vytradovaná za Chain of Corruption. Trochu cenější cooldown pro Zion než pro Varus. Delší hlavně. No, Varus má mnohem menší cooldown na té Chain of Corruption. Samsung Galaxy jsou ale tým, který nachází opening jako první. QA tam začíná chaseovat Peanut a ten je docela v nebezpečí. QA nemá nejmenší problém jít pro solo kill na junglera SK Telekom. Skvělý sidestep od Peanuta a ten přežívá. Hodně chladná hlava teď od Peanuta, tak jako tak, ale Baron začatý. QV nemá flash, není v dispozici Featherstorm pro Zaju, ale Peanut má hrozně málo životu. Tady je Realm Warp a vypadá to, že SK Telekom se nebojí jít fightit proti Samsung Galaxy, ale měli by, nebuď Baron už padl a Samsung Galaxy ještě chaseují svého soupeře. Ruhr se zatahuje zpátky, skvělá práce od Marksmana Samsung Galaxy, sleduj kde je Huni. Ten je úplně odříznutý, bez šance něco udělat se svým Yasuem. A všimněte si, že zatím jediný Faker hledá jakoukoliv příležitost, teď to byl právě on, kdo se pokusil byť jen nějak nahitovat rulera, o něco vytvořit, ale teď úplně, opět, plná kontrola dané situace od Samsung. Call zněl jasně na Barona Nashora a byť QV tam chaseoval Gragase, právě proto Samsung začali Barona. Protože Gragas měl tak málo životu. No a tam jste si mohli všimnout, jak když už nebyla k dispozici žádná Varda v baglech Samsung Galaxy, tak oni použili prostě své hrdiny. Kempili každé z křoví, které byly přístupovými body směrem do toho Baron Nashor pitu. No a tak jediná šance byl ten
Realm War pod Ryze a v ten moment tam přišel fantastický silence od Crowna. Zatím začne Samsung toho klobouček a přesně takto potřebují hrát světoví šampioni. Kolikrát jsme o tom říkali během jejich zápasu o tom, že Samsung skutečně hrají jako budoucí šampion a dnes tak hrají taktéž. Minulý rok ztráceli v sérii 0-2. Zvládli sérii srovnat a ve vyrovnaném pátém duelu prohrávají proti SK Telecom. Dnes to vypadá, že Samsung Galaxy zahájí tuto sérii 2-0 výsledkem. A pouze jeden jediný krok by je měl držet od Summoner's Cupu. Zatím se tak ale neděje a my si ještě počkáme, neboť Faker je muž, který když je naživu, stále ještě žije naděje SK Telecom na vítězství. Dokud Faker běhá po Summoner's Riftu, nemůžeš si být jistý vítězstvím pro svůj celek. Au, tam jste mohli vidět. Jeden ten trefený silence od Malzahara, jak Bengulf a Wolfu Velbar najednou evaporoval. Je to bez český slovo? Poro? Evaporoval? No, já myslím, že jo, jakože zmizel prostě, jako chápete, ne? Buf, buf. Každopádně, toplane inhibitorová věž dole stejně tak jako inhibitor samotný. To jsou dva inhiby dole a samozřejmě rotace přijde směrem na tu bottom side. No a SKT přeci jen nemají úplně kompozici, která může snadno zainiciovat do Johnny. Tam, co může přijít, je jeden Gragasův explosive cask, na to může přijít ta last breath od Yasuo, ale samozřejmě ten moment přijde Monzu no Johnny a je celé iniciaci konec. Druhou hru v řadě SK Telecom ponechávají Janu svému soupeři a druhou hru v řadě na to doplácí. Agent Core JJ 0007. Redemption a Ardent protřepat nemíchat. No a Zaya to tam skropí společně tady s tímhletím Power Ardent pickem na patchi 7.18, na kterém se odehrává závěr této League of Legends sezóny. SK Telecom v obrovském deficitu zahryznutí do té věže, jak myš do síru, nechtějí se pustit za žádnou cenu. Tak to existuje. Brání se. Evaporace je slovo normálně. Jak to jenom jde? Ty kokos. Věž právě teď padá a Samsung Galaxy jdou pro inhibitor. Zlomové vteřiny druhého zápasu, SK Telecom se ale stále nevzdávají. Faker stojí vzadu, má nastakované flexy, snaží se čistit tu vlnu minionů, zatímco Huni hledá nějaký knock-up na backline týmu Samsung Galaxy. Roller jde pro ten damage na tom inhibitoru, dopředu flashuje Peanut, tady je Featherstorm, Ambition se stává cílem, tady je Vignar, jde se vpřed a Samsung Galaxy hledá damage, Last Breath je použita na Zayu, ale tam je all-in od Malzahara, tu je kill a inhibitor pro Samsung Galaxy. Ti ví, že teď přichází momentum, teď přichází moment, kdy můžou získat další vedení v sérii a udělat jeden krok k blíže k Summoner's Cupu. Obě dvě nexusové věže padají absolutně bez zubí a bez zbraní. Jsou SK Telecom, ti sledují vybouchnout Nexus po druhé, Samsung Galaxy. Už brání jenom jeden jediný zápas k zisku titulu šampiona League of Legends. No a druhý modrý krystal je tam naprosto po právu. SK Telecom vypadají zatím neúplně dobře vyspaný sparring partner, no a nejsem si úplně jistý, co teď SKT vymyslí do zápasu číslo 3. To je teď ani není třeba mluvit o kompozicích, není třeba mluvit o hrdinech. Teď to je čistý týmový výkon, který je podpořený naprosto briskním individuálním výkonem hráčů Samsung Galaxy, kteří naprosto ničí své oponenty. No a Bird's Nest v Pekingu možná neuvidí zas tak dlouhou podívanou, protože SKT skutečně vypadají hrozně zle. No ano, stadion o kapacitě 80 tisíc lidí, nadspaný úplně k prasknutí, přece jenom zaznělo to na analyze desku. Ano, je opravdu vyprodáno. Pekingu je vyprodáno, standardní kapacita tady 80 tisíc lidí, hádám, že kvůli světové stage tam bude pár tisíc míst škrtnuto, aby byl dobrý výhled na stage, hádám, že tady reálně tam může být třeba 60 tisíc lidí, možná víc, možná trochu méně, těžko říct. No, je tam taková ta výseč
škrtnutá. Já bych řekl, že to bude tak 10-15 tisíc míst mínus, podle mě, no, si dovedu představit. Samozřejmě a dalších nějakých kolik těch 150 lístků. Samozřejmě i hned bude zajímat, ty mluvíš o stadionu, zajímá ta série, protože myslím si, že tady už bylo 2-0 vedení ve finále, tuším, že to bylo 2-15 pro Rocks Tigers. Otázka zní, jestli se dá udělat reverse sweep v tom nastavení tohoto finále. Těžko říci, protože fakt neskutečné rozdíly mezi Samsung Galaxy a SK Telecom. SKT vypadají, že jako kdyby nebyl ani drive, ani ten chtíč po dalším jakoby, že jo, vítězství ve finále. A Samsung Galaxy Invade jsem tady měl. Pohodě. Ambition mi jsem nalítl. No a skutečně jsem v šoku, jak SK Telecom vypadají. A přeci jen, jestli nikdy měli ukázat to nejlepší, co v nich je, tak je to právě proti Samsung, protože oni ukázali, že když SKT udělá jenom jednu chybu, jeden špatný teamfight po dobré early game, ano, máš šanci. Tohle to jsme říkali ve čtvrtfinále, říkali jsme to i v semifinále, že jestli někdy, tak teď SK Telecom musí ukázat svou velikost, svou sílu, svou statečnost, svoje schopnosti, svou znalost hry, svou disciplínu, svou morálku, svůj skill. Opakujeme to pořád a pořád. Co se s SK Telecom děje? To je spojeno s tím naším enormním očekáváním, který je spojené se jménem SKT. Prostě každý očekává, že budou hrát naprosto fenomenálně, world class, nemůže se nic špatného stát, Faker na kraji 10-0 a další červený skiny. Jenže SKT teď proti Samsung skutečně nám toho moc nepředvádí. Působí desynchronně a vypadají jako tým jednotlivců podpořeno o to, že si piknou Yasua a přijdou tam určité momenty v zápase, kdy prostě oni netáhnou za jeden pro vás. Bylo to vidět v tom samotném zápase a to je to, co já chci vidět od zápasu číslo 3. I kdyby toto měl být 3-0 stomp od Samsung Galaxy, tak já chci vidět od SKT mnohem lepší výkon jejich bottom lane a hlavně lepší týmové pojetí. Pravděpodobně nastoupí Blank, to asi můžeme tvrdit, že se stane, ale skutečně byť od SKT se očeká tak moc, pojďme od nich očekávat znovu něco. Tohle to není spojené a není to hodné jménu SK Telecom. Rozhodně ne trojnásobného šampiona v historii League of Legends. Tohle to by se dít nemělo od týmu, který si chce jít pro hat-trick. Zatím Samsung Galaxy, jak jsem říkal, pomsta je sladká, jsou jenom takový malý kousek od toho, aby konečně zvládli to, co se loni nepovedlo a jak řekl Crown, další hláška, kterou použil, naplnil svůj osud. Takže teď už si můžeme dát krátkou pauzu. Samsung Galaxy a SK Telecom ve třetím zápase Grand Finale League of Legends 7. sezóny. Pekingský stadion žije, my ve Svitavách už všichni konečně taky a za chvíli si užijeme to nejlepší League of Legends světa. Styles, both of them with the focus on denial, that hasn't worked. I don't think we're going to see Varus Gragas on red side again. I think they need to start giving Samsung comfort and finding comfort of their own because they don't have much to hold on to. And I'd even say, is the Lulu really giving you that much value when you're skipping over something like a Syndra into the Malzahar? You know, he's blind picking Malzahar two times in a row. Two times in a row, Faker has the counter pick and really has not made him pay. Yeah, and I find it interesting that I still see Peanut sitting in that chair. I'm wondering if Blank is going to be subbing in, just as we're wondering if Samsung is going to be taking the blue side. You would expect Blank to be subbing in, as they have done so often during the regular season, but to the point, 2-0 down in the World Final. No, SKT hasn't been in this spot before, but they've been down 2-1, and they are undefeated in elimination games, 9-0. Flip side of the matchup is Samsung Galaxy. You saw the player cams throughout the game itself. They are feeling it, right? They feel like they're on fire. They said it themselves. We said it. They've got to come in with confidence today if they want to take down SK Telecom T1, and they're playing with it. It's one thing to say. It's another thing to do. So many teams at this point have been 2 wins up on SKT. None of them have been 3 wins up on SKT at the World Final. They have a chance to sweep.
They just have to be able to play Game 3 like they did Games 1 and 2. And Jet, you're leaving the door open for SKT, and I think that is everyone's natural inclination, but today feels like a different day. It really does feel like Samsung going to get over the line. My original prediction was 3-2. I'm not going to sit here and say 3-0, but it's feeling more like a 3-0 than a 3-2 for Samsung Galaxy, to me at least. Oh, well, I mean, you got a response to that real quick? I mean, we just have to remember, last year's World Finals, we're sitting in the opposite position. Oh, Samsung boy. Pushed us the distance, right? It went to a Game 5, and it was very, very close. So we do still have to give SKT the credit. All right, well, that's going to do it here for this segment. It's time now for Samsung Galaxy as they've grabbed another win and are just now one Smash Nexus away from the Summoner's Cup. Stay with us to see if SKT can keep the series alive in Game 3. Untamed power. Limitless skill. Only one remains. Summon your strength. OK, OK, už to vypadá funkční. Paráda, už přijímáme data a odesíláme data. Ale ty neodesíláš kabel. Kabel, raz, dva, tři, ano, už se slyším. Už se slyším, ještě poprosím ryži. A
a obraz. Takže nevíš, co s tím problém. Ne, já tě pořád neslyším. Dobrá, takže dámy a pánové, samozřejmě vy si všimněte toho, že First Break Goldy málem šli pro SK Telekom. Já jsem velice rychle se kouknul na Ofico stream. Samozřejmě tento moment, kdy mi hrozně moc děkujeme, nebo já vám hrozně moc děkuji, že všichni vaši trpělivost a snad to všechno zvládnem. Já bych chtěl taky poděkovat. Když prostě se něco stane, tak klidně čekujte Ofico stream, abyste nepřišli o tenhle League of Legends svátek. Tak jako tak. SK Telekom se pokusili o první atak na First Break Goldy na top lane. Vínat na level 4 už se přesouval a to je to, na tu top lane za svým jasem. Vidíte tady pokus o usmrcení Crowna. Vínat byl poblíž na flashování, skvělý flash od Fakera. Crown se s ním netrgráspem, se snaží odchytit Fakera, ale ten se dokáže dostat do bezpečí se skvěle použitým flashem. Přesně v ten timing před tím kombem od Jarvana. Absolutně nechápu. Ale jak... už je slyším. Čus? Já už jsem na tebe mluvil, se ignoroval. Absolutně nekecal. Nechápu, jak tohle to stěhal Faker a hlavně to stěhal a donutil tím Crowna flashnout taky. On flashnul, ale už tam bylo kástěný to účko a to dávalo stun na úplně jiný range, než to normálně má. Každopádně pro SK Telekom tohle není ani tak velká ztráta v moment, kdy je to trade flashu, nikoli waste ze strany Fakera. No a Ambition možná nemusel mít strach v tom keři. To tam naflashovat o něco dřív, ale co, to už je jedno. Důležitý je, že vyhnali SK Telekom pryč, tím pádem jungle zůstane uchráněna. No a my dál sledujeme probíhající party. No, samozřejmě, jak už jsme o tom mluvili před začátkem, tak winning linky jsou pro SK Telekom na dvou, na svých Sonika. Pozor, tady je Oli na midlane. First Blood! No jo, First Blood míří pro Ryzeho. First Blood míří pro Fakera. A nejenom to první kill v celé sérii pro SK Telekom. V druhém zápase konečně padá. No a pro... That's where it starts for me. Yeah, and you do have to wonder now with another sub, another red side game, is this it? Is this finally when SKT crumbled? But they've been in these situations before, and I did a lot of research before this game, thinking about the reverse sweep that they already had against KT Rolster in the summer playoffs. In that series, and this gets back to the pick and ban I'm point, listening. They picked Galio and got counterpicked with Gangplank. So I feel like if they give over the Galio, they don't ban the Triss, they instead ban Janna. I think Samsung can first pick the Galio, and I want to see Faker's Gangplank in this elimination game. I think you're more likely to see his Malzahar, which is not as quite as exciting. Gangplank. Well, one of the two. I would. He said what he wants to see. Didn't see what he will see. All right, and Azale, what are your thoughts here? To me, you know, I agree with a lot of what you guys said, but I'd also say that the priority on Gragas over J4, I haven't necessarily agreed with. I think that Jarvan's early jungle and his power, you know, in the game, even as showcased by Ambition, who's not known as a Jarvan player, it's just such a strong pick, and the fact that it's falling so low in draft priority for SKT is a little bit surprising. And then lastly, just do you guys agree with what was said there? That, you know, teams that have found themselves up two games over or two games to one over SKT, they get comfortable with that or they get too eager for their win and end up handing it back. 100%. All right. I feel like the aura of SKT has been really strong this tournament, but it only turns on when they're down two games in a series. If they can play one game out of three, Samsung Galaxy, with the nameplates off, I think they close it out. The first game, the first answer would be the strongest. That'd be the boldest, as Ambition mentioned. But turn the nameplates off. Your game plan is working. And to me, you have to look no further than the Misfits game, where they lost their fateful game with that dive. If you allow them to replay that game 10 times, they probably win the next 10 times. I mean, from the position they're in, it is almost unlosable. Well, night has fallen on the bird's nest, and we are ready to head into game three. So let's send it over to Deficio, Kobe, and Freak for the call.
Jak můžete vidět a jak můžete slyšet, řeže se to všechno. Analyst desk mezi sebou, hráči na Summoner's Riftu, fanoušci přímo na stadionu, ale i ti online. Kdo vlastně vyhraje, kdo bude světovým šampionem, všechno nasvědčuje tomu, že odveta by opravdu měla být pro Samsung Galaxy letos úspěšná, my ale nejsme u konce. A jak zaznělo na analyst desku, jestli někdy se probouzí SK Telecom Bestie, je to v moment, kdy série 0-2 a Faker řekne, tak jo, kluci, no, tak já zapínám monitor a jde se hrát. Teď no, může začít show. Otázka zní, jestli to zapnutí monitoru mu bude stačit, protože vypadá to, že Samsung mají zapnutý těch monitorů hned 5. A to je možná až velké sousto pro jednoho muže. Byť legendou, která nikdy už neumře, tak dnes to vypadá, že Samsung asi si dokráčí pro ten titul. Určitě to je po první dvou zápasech vypadá, ale nastupuje teď Blank, možná svěží vítr, opět stejná strana, samozřejmě změny v draftech, číslo jedna, že padá Luluban, což znamená Sejuani Lochin pro Ambition, no a víme, jak on je strašlivým na tomto hrdinou. Ano, priorita je tady na Gragase. To je něco, co Analyst Desk trošku skritizoval pro SK Telecom a zmínil, že hrdina pro SKT do jungle by měl být Charvan, ne Gragas. Neděje se tak, Koma a SK Telecom věří víc z piku Gragase dokonce na tou Sejuani, kterou nechávají otevřenou na úkor Chany, ale přichází důležitý ban, tohle dle mého názoru, pokud Koržeži bude chtít, jak to bude Lulu Varus. Samozřejmě přichází priorita na tu Tristánu. A víme, jak Tristana byl fantastický pick pro Benga v tom semifinále. Leona. S Leonou, která Wolfovi klapala dobře v porovnání s tím Blitzem. Takže Leona Tristana, ho poznání jiný přístup k celé té bottom lane, kterou já jsem označil jako největším problémem SKT zatím v sérii. Takže absolutně nic se neděje od Benga s Wolfem. Spoustu chyb v těch prvních dvou zápasech dokázali vyprodukovat Bang s Wolfem. Teď dostávají agresivní dvojici, která samozřejmě je velice silnou winning lane proti Lulu, která ale musí jít non-stop agro. Tady to bude hodně o synchru s Blankem, samozřejmě na druhé straně synchro rulera s Korjigem s Ambitionem. Takže botlane očekávejme jako největší styčný bot celého zápasu číslo 3. Nehledě na draft, který samozřejmě už jde do své druhé části. Nar i Kennen jsou bany od obou celků. Karma Flexpick. To teda nevím, jestli... To je midlane Karma. To vážně? Vážně chceš dát Fakera na takovýho hrdinu, jako je Karma? You really, man? Prostě pro Hunyho přijde playmaker. Ty máš nejlepšího midlanera světa, který jako jediný hraje který jako jediný zatím hraje dobře v celý tvý sérii finále. A tak ho dáš na Karmu? Well, Trundle přichází jako counterpick na Cho'Gatha, což samozřejmě ano. Je to silná kompozice, která je vystavená pro samozřejmě umožnění té Tristány, aby se naplno projevila v teamfightech. Ale nejsem přesvědčený myšlenkou Fakera na Karmě. Jaký ty máš na to názor? Že to není poprvé, co tohle vidím od SK Telecom, ale je to poprvé, co to vidím v kombinaci s Leonou. Je to na Bengovi. Předchozí hra se motala kolem Hunyho. Huny mu se dal komfort, Huny mu se dal agresivní counterpick. Huny na tom měl být dobře, Huny na tom zas tak dobře nebyl. Teď je to Marksman týmu SK Telecom, na kterém bude stát a padat hra, neboť tam není jiný damage. Split push tank na top lane pro SKT. No a Argent uživatel na midlane. Prostě víc, Samsung mají... Tohleto je něco, promiň, jenom musím dokončit. Tohleto je něco, o čem Koma mluvil v rozhovorech. Koma neskutečně vzdával kredit evropskému celku, který potrápil SKT ve čtvrtfinále. A řekl, že si v těch 5 duelech proti Misfits hrozně moc věcí uvědomili a že je Misfits strašně moc naučili.
Misfits se tedy naučili používat Karmu na midlane. Misfits se naučili používat Leonu na botlane a já předpokládám, že to bude AD Fair War Leona, jelikož tam vidíme ten Ignite. No a tohle je prostě... Tohle hráli Misfits. Tohle to jsou Misfits. Tohle je Misfits kompozice od SK Telecom. A kdo by to byl řekl, že trojnásobný světový šampion se bude snažit nasínit a předvést hru, kterou předváděl Seed 2 z evropské LCS. Dobře, ty to hledíš na kompozice SKT a samozřejmě vše, co říkáš, je pravda, ale co já tady vidím z jiného úhlu. Všimněte si, Samsung má doslova na každé roli komfortního hrdinu pro své hráče. Úplně všichni hráči Samsung mají svého komfortního šampiona. Není hrdina, kterého by Samsung neměli a nehráli ho k enormnímu efektu. A SKT plánují porazit frontline Cho'Gath Sejuani v late game s jednou malinkou obohou šmoulou? Na šmoulinkou. Šmoulinkou v tomto případě. Tohle je ten plán? Já fakt nejsem přesvědčen, jsem připraven být překvapen. Od SK Telecom. Mají trandla, já myslím, že jo. Mně se to líbí. Jsem připraven být překvapen. Já jdu se SK Telecom. V tomto zápase jdu se SK Telecom. Já tvrdím, že zhruba za 39 minut budeme svědky stavu v sérii 2-1. Já tomu věřím. A jsem neskutečně, cítím takovou, nechci říct úplně hrdost, ale takový štěstí a satisfakci. Jelikož... A když se z toho stal Korejec, prosím tě, že ne, cítíš hrdost? Tohle to je prostě ukázka, nebo takový i vzkaz pro Evropu, že naučili jsme Korejce něco novýho. Fakt, je super vidět v grand finále v 0-2 pro SK Telecom i vytáhnout kompozici, pojďme, kterou v podstatě skopírovali od Misfits. Pojďme toto dát jenom z 50%, samozřejmě ukázala Evropa jakousi kompozici, ale ještě i SK Telecom nezahráli, takže samozřejmě bude záležet, jak jim to půjde v tomto zápase. A co se winning linek týče, tak samozřejmě top lane opět Huni dostává silného hrdinu proti QVmu. SKT pro mě jako zápase číslo 2 si řekli, že ajajaj, tohle bude dobré. Všimněte si Blank, naprosto nespatřen s level 2 genkem, přichází na top lane, Huni dostává level 2. A QV to otáčí do Huniho, tady je Blank, jeden basic attack, druhý a first blood pro top lanera SK Telecom a Huni má naprosto povedený start do zápasu. To je cheese. Skvělý gank přichází, naprosto neočekávaný pro QVho, který byl navíc tlačený na tu top lane, aby musel pushovat, dobrá práce v nastavení linky od Huniho. No a všimli jste si, tam skutečně nebyla žádná šance na útěk. QV ani nepoužívá ten svůj summoner flash. First blood jde pro Trundla, který automaticky staví itemy směrem do toho Tiamatu. Ještě jedno, všimli jste, jak ta linka je vypušovaná. Huni tady mlátí do creepu, aby dostal level 2. No a samozřejmě, byť je tam spoustu creepu a QV se snaží s nima spolupracovat, tak není žádná šance na útěk. First blood tedy pro SKT. Nepřesně se vytvořil tak velký rozdíl mezi Marksmeny. Přeci jenom Tristana teďka víceméně sfarmila všechno, už se jí to odpušuje od věže a přesto je hodně pozadu bank. Protože to je ono, ty s tou Tristanou, vzpomínáš si, jak hrál Ignar Leonu. Jo, level 1. S tím fervorem už tady měl double kill jako v tenhle moment. Už dávno. To je ono, že SKT hrají Leonu jako skalujícího hrdinu. Což smílí supportem proti double range hrdinům, navíc proti tak opresivní, jako je Lulu v porovnání třeba s Janou. Lulu je ten agresivnější support, zatímco Janna je třeba ten lépe skalující do teamfightu. Tak prostě tohle je neskutečně silná kombinace na to, aby neustále pušovala Poukova Tristanu, která to má navíc obtížné podvěží. A to je ten výsledek, který tady vidíte, že se tam budou tvořit rozdíly, pokud se SKT nepovede nějaký all-in na bottom lane a nerozjede se ten snowball. O to se bojí, že ta kompozice je vyskládaná kolem Tristany, ale pokud nebudou hrát abnormálně agresivně, což rozhodně nám neukázali zatím Wolf s Bangem v tomhle zápase, tak tu linku prostě neuhrají
a celá ta kompozice, která je vystavená na jednom hrdinovi, samozřejmě v uvozovkách, logicky, tak se obávám, že Ruler s Gorge Jam hrají prostě zatím sérii lépe. To je ten největší strach. No, já bych rád řekl, že botlane od SKT je jediná, která dostává přehráváno. Ale bohužel v sérii to zatím vypadalo tak, že všechny linky až na midlane dostávají přehráváno a paradoxně midlane, která má ty dva nejvíc signature hráče pro oba dva týmy, tak je docela non-factor, řekl bych. Jakože není to ani o Fakerovi, ani o Crownovi. Dobře, podpořme to o to, že Crown víceméně tu situaci forsuje svým pikem Malzahara. Přesně tak. Malzahar tě uzavírá na midlane, sám toho moc neudělá, ale ty neuděláš moc proti němu. Tady je ten playmake, tady je ten all-in, to je kill pro Fakera! Well. A tady je důvod, proč je Karma tak silný pick proti Malzaharovi, jelikož ona ho vyvenčí na tom vodítku i přes ten spell shield. Get clapped. Neskutečně dobrá práce, automatické naflashování, blank, opoznání citelnější na mapě oproti Peanutově výkonu, to je samozřejmě jedna ze sil týmu SK Telecom jako celku. Ta o 180 stupňů obměna džunglícího stylu mezi Blankem a Peanutem. Ne, dva úspěšné genky pro sebe získá Blank, na druhou stranu toto už jsme měli v zápase číslo 2 ještě jednou ta exekuce. Neskutečně dobrý. Neskutečně nahned. Pozor, další Peter. Flash. S teleportem. Kde se vzal? Tu se vzal. Na to plane. Flash forsoval. To je Faker, který využívá svůj teleport pro to, aby pomohl získat to play turret. No a všimněte si, teda SK Telecom, podobně jako v druhém zápase, se soustředí hodně na ty své soul linky a přeci to jim vyšlo. V zápase číslo 2 přesně toto SKT vycházelo do teamfightu, který se motal kolem bottom lane. To byl ten issue. SKT vedli v tom zápase číslo 2. Opět Faker na bottom lane. Juke, no jasně, ne asi. Na a teď plane, přijde no, mantra, Q. A ještě ho venčí, je tam ten slow, teďka čeká na to W, měl by to zvládnout. Faker pronásleduje dál, dává si mantra Inspire a utíká pryč, aby se vyhnul tomu Rapture a Feral Screamu pod věží. Bylo to těsný, ale přeci jenom nakonec to QA zvládá. No a Blank si tady free farmí na midlane. No a uvidíme, co se stane s tou bottom lane. Bank s Wolfem v velkých problémech. 25 creepů rozdíl se začíná tvořit. Patrně. Se začíná tvořit mezi oběma marksmeny. Tristana kompletně zastíněná rulerem, který si spokojeně pošuje, navíc když má tu znalost, že teleport teď není k dispozici pro Faker, a ten se dlouho nenacházel na midlane. Vše OK? Mi OK, jenom jsem potřeboval něco ještě tady savenout, zařídit, pokecat, pravit. Však víš, toto mi zvukaři, lidi, kteří dělají kameru a zároveň připravují ohňostroj. Děláš ohňostroj? Já dělám ohňostroj a ještě jsem byl rychle připravit chlebíčky na večer, že jo? Hezky. Fakt? No jasně. A budou jenom šunkový nebo budou... Jenom šunkový nebo čistě pro tebe. A dobře, děkuji. Se jadnej. Clean šunkový. Víš, my máme rádi tu naši pražskou šunku. Je dobrá. A myslím, že to je pražská vodka. No, whatever. No, jak bychom si mohli shrnout tento zápas? Velmi podobný průběh jako zápas předchozí. Faker společně s Hunim získává nějakou advantage na svých linkách. A vypadá to docela dobře, ale moment zlomu byl první teamfight okolo Draka. Ano. To byl moment, kde Samsung Galaxy vypadají silnější. Tam se stal největší problém v tom zápase číslo 2 a SKT. Jsou toho moc dobře vědomi, přesto opět začínají toho Mountain Drakea, kterého... Pardon, to vy nemůžete vidět, dámy a pánové, co se tady teď děje ve studiu. To jsou neskutečné točky. Každopádně, první Drake, který taktéž padá pro SK Telecom. Vzpomeňte si, přesně v těchto momentech SKT získali první věž na top lane, check prvního Drakea. Check, měli i Rift Heralda jako první, taktéž check. To vše se pro SKT dělo, pak ale
se pokazil jeden teamfight a rázem hra byla v trapu. Takže uvidíme, jestli i tento zápas bude mít podobný příběh, anebo jestli se SKT dokázali poučit ze svých chyb. Faker tady teď odpálil ten Blasting Core, nejsem si úplně jistý proč. Aha, aby zamezil možnosti utéct Ambitionovi, tady je Flash. Ano, ale přichází účko, Ambition to dokonce otáčí zpátky, tady je all-in od Crowna, je to Fourth, který dostává heal. Nakonec ten Corruption, Chain of Corruption, chytá Blank, Ambition ale dostává a dostává pořádně. Uri zajišťuje Kill Core, JJ je v problémech, SK Flash. Telekom, vyčísují dále. Calculate, jak nikdo, kámo! Wolf teď absolutně, já si sám netuší, jak dokázal přejít. Heal od Benka mu zachraňuje, že ho poprvé. Teď, jelikož ten piercing jenom není tak silný od Varose, jak přežívá i v druhém případě. A SKT získávají dobré dva killy. Získávají jeden pro svého Trundla, získávají jeden i pro svůj Tristánu a navíc Crown má velký problém. Jo. Faker potankuje věž, stejně padá snare, tady je body slam, není tam už odpověď od Crowna. To je další kill pro SK Telekom, 5-0 a zatím velmi dobrý začátek zápasu číslo 3. No, ještě lepší než v tom zápase druhém. Tady vidíte, a oni sami v těch videích hráči a Samsung říkají, že jak jste tam slyšeli Ambitiona a jak to krásně sedělo ten rozhovor pro ten třetí zápas. Že nikdy prostě nemůžeš podcenit SKT, i když vedeš sérii 2-0. Teď to je naprosto enormní nástup do zápasu číslo 3. Agresivní, týmový, synchronní a tak dále, vše to, co se SKT nedařilo. Tady skvělý teleport do flanku od Hunio. Okamžitě si Huni nachází Trundla, Cho'Gath musí svůj TP přerušit, protože není žádná šance, jak tento teamfight ještě můžou Samsungu hrát. No a když tomu připočteme i ten dobře exekuovaný midlane dive, 5-0 vedení pro SK Telekom, což samozřejmě se začíná projevovat hlavně na této play. Huni s 2-0-2 ravenou s Hydrou, to je neskutečný problém pro QVho, který se s tím Cho'Gathem bude neustále tlačený. Navíc teď dostává Subjugate, musí okamžitě flashovat. Tohle je ten karma pick a najednou odchycený Crown chaseován Blankem, vhozen směrem za Fakerem. Oops. Silence nebyl trefen, Crown utíká za svými spoluhráči. Tam mu pomáhá přežít alespoň ten Wildgrove. Blank nakonec je ten, který umírá. Wolf to otáčí zpátky, neboť s Bangem určitě nechtějí jít bojovat proti čtyřem. Vážně jsem teď viděl Fakera, který netrefil svůj tak snadný skillshot. No, teď Blank mu určitě nepoděkuje. Toto nebylo úplně správné od Fakera, okamžitá reakce přichází od Samsung. A trestíček. All in od Leony společně s Ignitem do Marksmana Samsung Galaxy, tam skáče Tristan a to bude kill, to! You should about that. Tak to by neměl dělat. Bank odpaluje soupeřícího Marksmana daleko, daleko od sebe. Bez toho aniž by měl jistotu, že kill padne a tam byla bariéra, Ruler přežívá úplně v klidu. Se tedy stáhne zpátky, mezi tím, co midlane napušovaná, Faker se snaží najít kolaps do botside. Potkává jenom Core JJ a tady už je Ambition, sun na Fakera a vypadá to, že Faker bude v problémech, navíc tam čeká Crown zasí, skvělý bait, to je další kill pro Samsung Galaxy. No a Faker teď možná až moc tlačí na pilu, snaží se za každou cenu vytvářet situaci po celé mapě. Teleport přišel od QVho na bottom lane, zatímco Huni si dojde pro tu tier 2, to je ještě ten ježišmarja, jak rychle tamhle ničí ty věže se svým kvéčkem. Blank mezi tím bere Rezeralda, to je taktéž pravidlo, které už jsme si u SK Telekom zvykli, že když se nepovede něco na jedné straně mapy, okamžitě jsou hráči SKT připraveni brát objektiv na straně jiné. Dvě věže pro Samsung za cenu jedné a Rezeralda, to je tedy trade. Dvou, dvě za dvě. Která byla druhá věž, která padla pro SKT? Botlane a midlane vzali Samsung Galaxy a na to. Já jsem říkal, dvě věže pro Samsung za cenu jedné pro SKT. No, nebyly tam obě dvě věže? Tato plane už padla dřív. A, ok, my bad then. Všimni si koukám, teď, koukám. Tady to máš na replay, kde samozřejmě vidíme opět Fakera, který on nahání Rulera, ale samozřejmě vůbec netuší, neboť tam není žádná vize. Všimněte si na minimapě, tam není absolutně žádná vize pro SKT. Tohle je blind invade od Fakera do soupeřící jungle. Na bottom lane pokus o odchycení toho Varuse.
No a Samsung připravení s tím counterplayem. Protože to se nedá popsat jinak než tlačení na pilu. Možná, když máme tak silného Trundla, tak není třeba takhle tlačit. Samozřejmě on se snaží pomoci své Tristáně, protože si Faker je moc dobře vědom toho, jak hrozně důležité je pro SKT, aby Tristána, aby se Tristáně dařilo v tomto zápase. Ale tohle to není úplně pomoc, kterou si Bank určitě představuje. SK Telekom, kdo by to byl řekl, že budou pod takovým tlakem a pod takovým stresem. Vrací se zpátky Blank podpořit svůj tým z lavečky. Peanut nebyl úplně nejúspěšnějším v této sérii. My můžeme snad jenom dodat to, že... Věděl jsi, že pokaždé, když Blank nastoupil do série pro SK Telekom jako náhradník, tak SKT tu sérii potom dokázali vyhrát? Mhm. Every single time. To je skutečně dobrý náhradníček. To není ani tak náhradníček, podle mě. No to je, my jsme o tom mluvili kolikrát, že to se ti hraje docela dobře, když máš dva world class junglery ve svém line-upu. No pozor, tady pokus Blanka odkycení se Joanny, ale to je taktéž faktor, o kterém jsem já tady s tebou mluvil před začátkem taktéž té série. Což Reaper, coach Cloud9 dal další insight o proč je Sejuani tak dobrým pickem. Právě kvůli té pasivce, ona může facecheckovat jakékoliv křoví a spolehat se na to, že se dostane do bezpečí. A tady jste to mohli vidět. Ambition na blind facecheckuje křoví, kde je velká pravděpodobnost, že se bude nacházet někdo se SK Telekom a spolehá se čistě na to svoji pasivku, že se dostane do bezpečí. Pamatuješ si, co jsem ti na to odpověděl, ne? Řekl jsi mi, že ne. To nepamatuju. Že to nemůže dělat, když hraje proti Trundlovi. No, to je pravda, to jsi mi řekl. Ale samozřejmě v tomto případě Trundle se nachází někde jinde na mapě, ale yes, true that. Ona přece jenom v moment, kdy vleze do keře, dostane účko od Trundla a hodí to kvéčko tedy do bezpečí, ale dostane před sebe poté pilar, tak je mrtvá. Je mrtvá a neudělá si vůbec nic. SK Telekom ale teď rozhodně nechtějí fightit, oni potřebují hrát trochu o čas, potřebují Benga dostat na 2-3 itemy, alespoň no, se svou Tristanou. A tady je ten moment, kterého já se bojím. Huni je naprostý monstrum, on si bere úplně jakoukoliv věž chce, to Samsung nezastaví. Co je ale potvrzeno už teď, že Samsung se dokáží držet lépe v zápase s SK Telekom, než se v opačné situaci SKT dokázali držet se Samsung. SKT se nedaří naplno akcelerovat ten zápas, využít té své, řekněme, midgame kompozice právě proto, že Tristana má zpomalenější power spike. Ona nedoráží do těch svých dvou itemů tak brzo, jak by SKT reálně potřebovali, když už mají Ardent Sensor a Athens na karmě. Toho jsem se bál a byť Huni samozřejmě dokáže splitpushovat úplně jakoukoliv lane a bude brát ty outer věže, odhadovat, že se dostane na inhibitory, je až moc ambiciozní. A Samsung na základě toho prostě akorát odezdají pár turet na sidelinkách, ale věří naplno, že ruler dorazí do svých itemů a že prostě dokáže ty teamfighty uhrát lépe, čistě kvůli tomu, jakou mají týmovou kompozici. Jestli se tak stane, samozřejmě zjistíme, tady je all na rulera. A flash od rulera směrem pryč, hnedka otočení situace a Ambition je ten, který nalítne dopředu, tady je ale ten Trundle s tím oučkem, Sejuani jakoby nebyla, píí a je pryč, to stejné ale platí pro Hunio, jak Tong týmu SK Telekom, tak Tank týmu Samsung Galaxy se tradili vzájemně. Damage by byl na obou dvou stranách dostatečný. Najednou je ale Faker v problémech. Ten neviděl Core JJ přicházet z boku, přestože je tam položená Varda. Pro mě nepochopitelně se hvězdný korejský midlaner týmu SK Telekom nechal chunkrout. Mě se hrozně rozesmál, protože Twitch je začal hrozně spamovat. Hezky, hezky, pánové a dámy, paráda od vás. Samozřejmě ještě jednou, ten teamfight, všimněte si ten subjugate, automaticky použitá na Ambition právě proto, prostě zdevastovaný hráč Samsung od SKT, ale podobně, jako zafokusovaný byl Ambition, tak byl zafokusovaný i Huni. A ten přeci jen vzhledem k tomu, že šel pro ravenou Zajdru, tak ještě zas tak tanky není, aby dokázal všechno to poškození přežít. A vidíte, se tam plně nastakoval ten runa... Ginzo Rageblade pro Varuse. A byla tam použitá i ta Nether Grasp. Ty jsi to posunul úplně kam jinam. Runan z Ginzo.
jsem se přelekl. Ne, ale dává to perfektní smysl, jako ono to z té přijde, že jo. Dřív nebo později ten Ginzo. Ono tam staví Vincent, já si myslím, že bude... A proto to bude Runan z Ginzo End. Ah, I see. Okay, okay. Of the Ruined King. Runan z Ginzo End of the Ruined King. Ano. To bude build, kterým random se... generátor slov by HTPNT. Pome, další gage, jde na rulera. A tentokrát to nebude random. Ruler dostává úplně všechno, co může od SK Telekom a ono se ho daří zabít. Najednou je Times Crowd, sám. Tam jdou SKT dál, to je double kill pro Tristanu. Oba dva kedy hráči jsou mrtví a najednou Huni čísuje společně s ostatními Core JJ a Ambitiona. Zůstává tady ještě QA, to jde vyvenčit Faker, dobrý sidestep a tady už je to vodítko. Pojď sem, kam jdeš, jdou na něj všichni. Pilar ze strany, tam je Huni, už ho zdeže společně s Wolfem. Barel ještě ze strany, proti pěti hráčům, nemá nejmenší šanci. Q-Way obstát sám. Z ničeho nic Tristana dostává tučný donate, aby někteří samozřejmě naši diváci Twitche tu rádi viděli. Tak ono, vidíte, bang, hned 3 killy dostává Tristana v tomto teamfightu. V Riveru samozřejmě toto vyústí Barona Nashora pro SK Telekom. No a naprosto fantasticky zahraný teamfight od SKT. Najdou přesně to okno na vytaženého rulera bez fleše. Automaticky ho Wolf devastuje se svojí Leonou k naprosto fantastickému výsledku. Všimněte si, jak naprosto neváhá Wolf a flashuje se svojí Leonou na rulera. Tady je perfektní timingy na teleport. No a klíčově, Tristana tady bere jeden kill za druhým. Jak tam ty lázit jako miniony bere Wolf. Double kill pro něho samozřejmě na toho Cho'Gatha padl další pro Benga. No a ten zpomalený power spike rázem doráží díky tomuto triplu. A co dodat? Snad jenom, že midgame pro SK Telekom funguje skvěle v kombinaci s Lanou a Karmou. Ta dvojice, kterou naučili celý svět hrát právě Misfits, tak ukazují tu sílu na peči 7-18. Nenechte se plést. Vy pokud se připravujete na nějaký váš turnájek na škole nebo kdekoliv, hrajete na trochu jiným peči. Tohle 7-18, to je 3 peče zpátky. Tady je Ardent meta a ta Karma se hraje hlavně kvůli tomu Athens Ardent kombu. To je to nejdůležitější, co ona tam kupuje. To je to nejdůležitější, co ona dává svému týmu. Takže můžeme mluvit o tom, že tuhle kombinaci my už třeba neuvidíme nikde. Zase dlouhou a dlouhou dobu. Ale na peči 7.18 je to sakra silnej pick, který donutil SK Telekom tu Karmu dokonce banovat v té sérii. No a Samsung vypadají, že přeci jen oni nezažili sérii proti Misfits. A Samsung přeci jen tedy pravděpodobně proti tomu ani nehráli, proti této kompozici. A je vidět, že jim to zatápí, jak ty si říkal, pod kotlem. A Samsung trochu bezradní zatím. Oni samozřejmě potřebují dorazit do toho svého silného late game, využívat naplno to svoji frontline pro dlouhé teamfighty. Ale short range, to je, což je další pohled na věc, short range marksmanem, jakým je Varus, proti tomu Trundlovi s Pilárem a Leona kombem se vážně obtížně pozicuje v těch teamfightech. A jak mluvíme o víceméně v uvozovkách v late game, hypoteticky jedno hypercarry v podobě Tristany kompozici, tak to stejné relativně platí pro Samsung, vzhledem k tomu, že je piknutý Malzahar, což late game samozřejmě je silný hrdina, ale dá se vykontrolovat Quicksilver Sashi a tak dále. Přece jen top laner a jungler jsou tankové, nic jiného. A právě proto, podobně jak důležitý je Marksman pick pro SK Telekom, tak důležitým je i Marksman pick pro Samsung Galaxy. A právě ten range je rozdíl mezi oběma marksmeny, což pro rulera je to neskutečně obtížné hrát proti tomu Piláru s Leonou, což je taktéž důležitý faktor, který se projevuje v těch teamfightech. Těch faktorů je tam hned několik, to máš pravdu. Ten Pilár je jeden z těch předních. Většinou jsme mohli Trundle pick vidět hráče užívat hlavně proti pickům jako je Sivir a Kog'Maw. Samozřejmě Varus není výjimkou. Varus je jaktéž hrdina, který se kolem toho bahna, co tam je, fakt táhne pomalu. A prostě Trundle byl hrozně clever pick, jakože celkově, proti všemu, co hrají. Malzahar se tomu nevyhne, Lulu se tomu nevyhne, nevyhne se tomu Ruler, proti Ambitionovi tam máš účko, proti QVovi tam máš účko. Trundle tady counteruje všech pět hrdinů.
kromě toho, že nemáš odpověď na split push. Samozřejmě, to je další věc. Jestli SK Telecom v této hře zvítězí, ano, z velké části zvítězí díky Karma piku, zvítězí možná díky Leona piku, ale za mě to bude hlavně ten Trundle pick, který dělá neskutečné problémy. Už jenom ta kill participace na to, že je to top laner, je obrovská. Což, jak paradoxní to je, že my říkáme... Co fakt se na mě tak tváříš? Nic, směju se. Jak paradoxní to je, že mluvíme o Hunim jako nejslabším článku SKT před začátkem série. Well, teď je to právě ten Trundle, který díky tomu úspěšnému genku od Blanka na začátku zápasu tak sebral spoustu věží. Huny byl u 7 z 9 killů, dobré teleporty. Což je taktéž něco, co se úplně tak nedělo zatím na světovém šampionátu v jeho podání. Tak v této hře Huny byl vždy perfektně se svým teleportem připravený pomoct svému týmu. Samozřejmě je potřeba objektivně na to nahlédnout, že je velkým faktorem, proč SKT vypadají, že zdramatizují ještě tuto sérii. Takže je vždycky ke kritice potřeba nahlédnout i když už se daří pozitivně, což Hunimu se rozhodně daří v tomto zápase, kompletně zastínuje ten Cho'Gath pick, který absolutně nepomáhá v ničem pro Samsung momentálně. Díky té mobilitě, kterou nabízí Karma, jako celku pro SKT v teamfightech bude obtížné trefovat i Raptures. Split push rozhodně QV neuhraje. A tudíž ten blind pick Cho'Gatha, který přišel, tak byl perfektně zatím vykantrovaný od SK Telecom a hlavně od dobře hrajícího Hunia. Se líbí konec konců i ta myšlenka toho, že proti utility midlanderovi, který se snaží spíš jenom něco málo dělat pro svůj tým, než sbírat killy, vezmeme to stejný na midlane. Další podpora toho Karma picku. Přece jenom ty prostě víš, že na lince nějak nezabiješ Malzahara. Jo, ale potenciál a ta síla je tak obrovská, je tak moc safe pick, že těžko se, Faker projeví, ale sleduje odchycenýho rulera. Dostává to hrozně moc, ale nakonec to otáčí zpátky. Blank se stává tím cílem, dobře rudé, Uni jako první. Ten má spoustu životů a zapl subjugate. Najednou je to jenom o tom, jestli zemře na ten feast nebo ne, a on přežil. Q-way flashuje, to stejné se daří Wolfovi. Směrem přes zeď, neumírá vůbec nikdo. Neuvěřitelný teamfight, nejsem si úplně jistý, jak dokázali všichni přežít. Neuvěřitelná práce, tam Huni stihl použít tu svoji subject, tady je Flash Body Slam! Ale Crown to přežívá, Blank se stahuje zpátky, Ruler získává kill! Tohle to přehnali, tohle to hrozně SK Telecom přehnali! No, cítili příležitost, že tam padne ten reset pro Tristánu, bohužel se neděje pro SK Telecom. Stále Bank, ale má dostatek životu a dostatek many, aby ještě se pokusil napušovat tu tier 2, to se nakonec taktéž neděje. No velice zajímavý teamfight na midlane, kde už to vypadalo, že Ruler bude odchycený. Wolf ho tam dobře našel se svým stunem a i se svojí Solar Flare. Bank má lagy? Jo, on čeká na red buff. Tak. A nebo má lagy a čeká na red buff. Save. Postýloval. Ezio Auditore Bank tam nalítl přes zeď, sebral red buffa a utekl rychle pryč. Teď si představte, jestli Bank v momentě, kdy dokončí svůj Lord Dominicus Regards, který já si myslím, že on pikne jako poslední item, tak bude skutečně ničit tu frontline. S tou subjugate navíc. Huni zatím stíhá v každém teamfightu použít a vybírá si velice často právě Ambition se svojí subjugate. Správně samozřejmě, to je ten slabší tank v porovnání s Cho'Gathem. No, vypadá to, že SK Telecom začíná koketovat s myšlenkou Barona Nashora. Tam začínají vytvářet vizi. 4 draci pro SK Telecom. A nejenom jakože draci jako draci. Ne prostě Cloud Drake. Ne, prostě Ocean Drake, prostě draci, jako no, prostě Infernal a Mountain Drake. Tady je málem ten odchyt na Rulera, ale dobře tam vytváří Samsung zónu při ty Raptures a ten Chain of Corruption. Všimněte si, jak teď přijde ultimátky na Huni, on těsně předtím si já použít subjugate. Wolf tam nachází Crowna, ale v tenhle ten moment ta kontrola teamfightu od Samsung je tak dobrá, co se týče jejich crowd kontroly, ten polymorph správně natimovaný, že SKT se musí stáhnout a tady přijde ten ringage, snaha najít Crowna, ale
bohužel pro Benga. On tam dal tuším jeden autetek do běže, který měl mířet na Krauna. Snad jsem tam viděl tu animaci. Což ono, když tam byly takhle nastakovaní hráči. Ne, on hodil barel, ale nestihl ho odpálit. On pod sebe hodil barel. Jsem myslel ten autoetek, který tam šel od Tristány. A jo, takhle, promiň, já jsem rozuměl od Plenka. Což bylo hrozně obtížné nakliknout ten správný cíl, což měl být Crown v tomto případě, že tam ty těla byla doslova na sobě. To, že máš crowd control, neznamená, že máš crown control. Crown není taky easy na zabití. Shitty pants. Přesně jak. SK Telecom tedy s komfortní pozicí drží otěže tohoto zápasu a právě teď kontrolují řeku, což je to nejdůležitější místo pro kontrolu Baron Powerplay. Samsung Galaxy si uvědomují, že pokud SK Telecom získají Barona na Shora, bude to řetězová reakce. To jim koupí dost času prohloubit samozřejmě vedení a hlavně počkat si na Elder Drakea, kterého když SK Telecom získají, tak je zápasu konec. No zase, tady call na Barona Ashera. SKT ale vidí přicházející hráče Samsung Galaxy a tak call z něj jasně přerušil. Tady je Oli na Rulera opět! Ale Ruler přežívá, navíc odpálen do bezpečí s tou Tristanou. A what? To je minus, najednou je to Q-Way! To je otřesný pro SK Telecom! Jak se tohle může stát? Q-Way sbírá double kill, potlane SKT je minus, je to na Blankovi. Blank teď musí outsmitenout Ambitiona, není tam feast, let's go boy, now or never, musí zachránit den. Je tam ale způsob, jak se tomu vyhnout a takhle rozhodně ne. Takhle se Baron Nashor nevyžírá Samsung Galaxy zpátky v zápase. Jsem v šoku. Co se stalo s Bengem v tom teamfightu? Já moc potřebuji vidět replay toho positioningu Tristány. Kolikrát jsem to tady zmiňoval během tohoto zápasu, jak klíčovým pikem Tristána pro celou kompozici SK Telecom je. A Tristána umírá jako první, ale jako první, to ne. SK Telecom se snažil rozdělit teamfight přes ten Thunder Pilar ještě jednou. Tady je ten teamfight, všimte si Crown docela daleko, zná odkýdí Rulera, vše v pořádku. Aha, v momentě, kdy Ruler odplešuje, tady si všimněte, jak ten pilár má rozdělit celý tým Samsung. Ale v tom Chain of Corruption do Silencu z poloviny životu ho sežral jako chlebíček. Ty brďo. On dostal účko od Sejuani Bracket Jump. Já jsem to viděl, Sejuani ulti do Chain of Corruption, do Silencu od Cho'Gatha. No a možná právě toto combo crowd control dotáhne Samsung Galaxy vítězný, pozor, dávej tady baka. Je zase ulti. To je minus Blank, ale sleduj Korčiče, ten se hodně vytáhl a málem ho tam pokropil. Najednou je to znovu Blank, další kdo umírá je Faker, Samsung Galaxy. Během minuty otáčí celý zápas a jdou pro finish. Je toto konec? Samsung Galaxy si jdou pro Summoner's Cup. Odveta loňského roku 25 je dost možná úspěšná. Tři rád český Telecom teď obhajují svůj titul ve své bázi. Už nemají na výběr. Jdou do Olinu. Wolf dělá, co může. Nemá ale životy. Stavuje se zpátky. Samsung Galaxy jdou prostě pro věže. Jdou pro Lexus. Blank ještě není naživo. Ruler už kropí na. Ruler a to málem stálo život. Tady na Olin. SK Telecom stále bojují. Down. Tohle nevím, jak to padne, absolutně nechápu, co se děje. Elbary, Samsung Galaxy jsou úplně minimální, Hurie chaseuje dál, SK Telecom vyhání Samsung Galaxy, Nexus je stále naživu, titul stále SK Telecom brání, ty jdou dopředu, Ruler to otáčí zpátky, Faker tady hrozí daleko, to Faker je Blank, který je mínus, Faker dobíjá, ale Krikol je to, co volí SSG, tady je Huni, flash od Fakera, úplně vedle, ale to je mrtvý Varus, Huni to tolkuje, nemá největší problém, to je double kill, najednou je ten správný cíl Cho'Gath, tam nefejkrat, Samsung Galaxy nemají tři hráče, já už sakra nemůžu, ale to nemůžou ani Samsung Galaxy, proč tomuhle se nemají jak bránit, vypadá to, že QA padne k zemi, Huni ale nemá manu, Rapture a ta Blasting Coin byla odpálena, je
ještě ani to ne, to je shutdown pro Unio a cykle pro něj. Světový šampionát ještě nekončí, ještě neslavíte modré skiny. SK Telecom teď můžou děkovat Bangovi, co tam dokázal vymyslet za deeps, kolik crowd control se dokázal vyhnout, těch sidestepů bylo miliardy. Přidáme k tomu fantastickou práci Unio. Ten se ještě nerozloučil s tímhle finále. Elder Drake je call od SK Telecom, není tam jungler a Ambition je poblíž. Ano, ale nemá flash, to je hrozně riskantní. Death timery už jsou hrozně dlouhý. 630 minut sledujeme tuhle řežbu. Tohle je Elder Drake a 400. SK Telecom, nejenom že se nevzdali tohle finále, oni se nevzdávají této sezóny. Double teleport je připravený pro Samsung Galaxy. Pro Samsung Galaxy. Není tam žádná varda položená v bázi SKT, o to se ujistili. Ještě jednou, já nevím, kolik nám toho ten replay ukáže. Samozřejmě celou dobu servíme jenom práci Banga. To je to, well, díky, to byl dobrý replay. Samozřejmě tady všimněte, jak prožívá tento zápas je Faker samotný. Ne asi, nervozita by se dala krájet, ještě jednou, ta práce Huniho. Tady je call od SK Telecom, to už je skutečně ten dojezd celé té akce, kterou taky nevím. Jak to neukazujte, ten replay, kurňa. No tak jako tak, pohodě, SK Telecom. Pohodě, viděli jsme Fakera se zamračit. Pohoda, pohodě, samozřejmě, to je potřeba na kameru. Teď je důležité, aby SK Telecom zabrali. Mají 400 na Elder Drakeovi. Tristana nesmí umřít. Ale už je v půlce. Musí získat aspoň jeden inhibitor. Prostě let's go dive. 400 na Elder Drakea. Lord Dominicus Regards dokončený pro Tristanu. Pět itemů pro Faker, není tam Leandre Stormem, tele tam Hunting Eyes, to by bohatě mělo stačit. SK Telecom mají siegeovacího Marksmana, tohle musí Bang snadno probušovat. To se děje, najednou Huni vyvíjá dopředu, tam je stun od Laony směrem na Ambitiona. Ambition dává ten charge směrem dozadu, vytažený ruler najednou dostává pilar, musí zůstat schovaný za QVM, aby nedostal ten all-in od Wolfa. No SK Telecom, ale teď ztrácí svoji Solar Flare, což je jeden velice důležitý cooldown. Další věc, na kterou musíme upozornit, tak to je, že Flash není k dispozici pro Banga. Ani pro Banga taktéž. Oba Double B hráči nemají svůj klíčový summoner, což jeden je pro iniciátora, druhý je samozřejmě pro to Hyper Carry, která už teď, má. Teď je ta možná šance. Silence tam byl použitý na Huniho a ten stále dobře vytváří tu frontline. Já nevím, jestli tohle SKT bude končit. Fakt jedna nevím, pětina. Samsung zatím naprosto fantastická defenzíva porání Samsung Galaxy. Posledních pár vteřin dotikává Elder Drake buff. SK Telecom ví, že než dojde další vlna, už jim Elder Drake buff skončí. Ten skončil. Ještě ne, ale během pár vteřinek. teď dobíhá ta vlna, ale vypadá to, že Elder Drake už opravdu dotiká. Pár posledních vteřin SK Telecom se snaží využít pro to, aby našli alespoň nějaký damage a nějaký chunk na tu frontline týmu z SSG. Ono se daří tam hodit dva kryty do QA a ten hnedka padá, ale Elder Drake právě teď končí. A vypadá to, že SK Telecom přeci jenom díky tomu nezískají nejenom ten inhibitor, ale dokonce ani tu věž. Naopak. Myslím si, že teď právě proto, že SKT se trochu zalekli jít do jakéhosi tower dive, což ono, proti té komponenci jako Samsung Galaxy mají, to je enormně obtížné tower dive a to o tom žádná, tak SKT ztrácí jeden ze svých největších objektivů, který vůbec mohli v zápase získat. Teď, přátelé, je tady Baron Nashor za 5 vteřin. Já vím, že vy jste všichni hrozně hypnutí, ale uklidněme se. Bude tady totiž rozhodující moment, možná celého roku pro League of Legends. Toto bude možná moment, který rozhodne o šampionově pro rok 2017 a nebo o zdramatizování série. Samsung Galaxy začínají ovládat středovou linii. Samozřejmě přes svého gigantického Cho'Gatha, který se stal signature hrdinou pro celý šampionát. Ambition se rozbíjá a Huni se svým trendlem jde na steč. Dokud není poplás Subjugate, SK Telecom nebudou chtít jít bojovat. Tady je Flash, Faker je prvním cílem a Faker padá k zemi. Tohle stojí život Rulera málem, ten stále žije. Kropí Blanka, přesto Bank může střílet. Je na něm pověšený QA, tohle vypadá otřesně.
se proskytá kolku, oni flashuje pryč, utíká s absolutním minimem, tohle bude minus Wolf, no a hráči, SKT jsou mrtví, Samsung Galaxy ví, že tam nejsou věže, který jim brání od zisku titulu šampiona 7. sezóny v League of Legends, oni si jdou pro ten titul teď. Ale opatrně, hodně opatrně k tomu přistupuje Samsung, tady už přibývá Huny, kdyby to určitě padne, tady přichází TP, to je Kralu. Jdou pro Nexus, 30 teřin pro Fakera, SKT brání svůj titul, zuby nechty a 10, Bekinos, už známe šampiona sezóny 7 pro League of Legends, není nic, co by SKT mohli si mlčím udělat, pomsta je sladká a tady je vaše revenge, Samsung Galaxy jsou novým světovým šampionem. Absolutně ničí SK Telekom. Poměru 3-0. Kdo toto čekal? Málo kdo očekával takto čistou sérii. K tomuhle není třeba dodávat mnoho slov. Legendy nikdy neumírají. A SK Telekom si bude každý pamatovat jako tým, který získal 3 světové tituly. Samsung Galaxy, ale jejich win streak zlomili. A tohle je aktuálně nejlepší tým světa. Dobře si zapamatujte tento den. Já komentuji a hraji a sleduji League of Legends už dobrých 7 let. V životě jsem neviděl Fakera plakat. Dnes je to tým Samsung Galaxy, který toto dokázal. Faker není schopný stát od počítače. Jsem v životě tohle neviděl. V životě. SK Telekom jsou zničeni. Faker je zničený. Well, tak jako tak, dámy a pánové, světový šampion pro rok 2017, Samsung Galaxy. Začíná právě tady nová éra League of Legends. Možná právě tady končí éra SK Telekom. K tomuhle opravdu z našich úst není třeba dodávat mnoho slov. To, co nás zajímá samozřejmě nejvíc, je dění na stage a to si společně poslechněme. Takže poprosím, aby se to zpátky. Alright, as Rendong sets up this interview with Ambition, we have to welcome Lexi to the analyst desk as she's going to help us work through some translations here in the ceremony of the trophy. Thank you, Dash, for the invitation.
Well, right now, Rinjin's just asking Ambition how he feels and what does he want to say to all the crowd. 首先的话，他觉得这一切很不真实。然后的话，他觉得应该是他两年的努力。 Asi jenom mám dávat krátký translate. Otázka zněla na Ambitiona, jak se cítí. Today is really unrealistic and it's really all the hard work that he's been putting into this game. Že mu to Ambition odpovídá, že mu to ještě doteď připadá nereálné a že je neskutečně šťastný, že konečně SK Telekom padají. So now Rinjin's actually asking Ambition what really is driving him. What's the motivation behind all of this hard work that's put into League of Legends for him? Otázka na Ambitiona, jaká je jeho motivace, co skutečně žene kupředu, aby dával tak těžkou práci. Přeci jenom připomeňme, je to jeden z nejdéle hrajících hráčů na světovém šampionátu. It's really important for him to really do the best that he can with this game, and now he's... 对，恭喜三星。To není u nás. Přeložit, když jsem nedostal anglický. Nedostali jsme anglický překlad. Kat, oni katuli tu pají. Naše korejština není ještě na takové úrovni, takže poslední otázku vám nezodpovíme. Samozřejmě musíme podotknout, vy určitě znáte už tyto dva pány, takzvaný Tryndamere a Ryze, přes dívky dvou lidí, kteří stojí za League of Legends, ti již tradičně jako každý rok přichází korunovat nejlepší tým světa. Pokud vím, ten třetí by měl být majitel Tencent, čínské firmy, která je majoritním vlastníkem Riot Games. Jméno vám ale bohužel úplně neřeknu. Určitě se jmenuje hezky. SK Telekom až teď teprve opouští své hráčské místa. Na rozhovory teď asi není moc chuť. Já nechci vidět ten pohled na Fakera. LCK 单杀王今天表现出色的 QV， 刚刚智竹传奇获得冠军的打野传奇 Ambition， 同样表现非常出色的 Crow， 今天发挥非常出色的 Lular。 Samozřejmě připomeňme tým Samsung Galaxy, šestého hráče, kterého vidíte úplně napravo. Využil pouze jenom jednou v základní skupině. Je to substitute jungler s nicknamem Haru. Nesmíme ani jemu samozřejmě sebrat kredit za trénink a přípravu s týmem. Ten Samsung je jeden z nejlepších korejských týmu, který dokáže připravovat talent. To je neuvěřitelné, kolik skvělých týmů Samsung jako organizace dokázali produkovat. Samsung Galaxy. Tohle to jsou momenty, které si tady pamatujte dobře, přátelé. Dnešním dnem byl powerhouse SK Telekom zlomen. Faker padá rozbrečen na stage. Aha, vypadá to, že odchází pryč. Ale Alan Walker nám tady dá ještě song. Tak to vypadá. A my si pojďme užít ještě jednu show na závěr. Tak ještě jednou.
But you'll never see the price it costs. The scars collected all their lives. When everything's lost, they pick up their hearts and avenge the fears. Before it all starts, they suffer through harm just to touch a dream. Oh, pick yourself up, guys. Legends never die. Závěrečné vystoupení. Samozřejmě, nemohlo by tam být od Alana Walkera. Připomeňme, že tuto verzi Legends Never Die Alan Walker vydal i na League of Legends YouTube. Můžete ji tam najít pár dní před světovým šampionátem. No tak ještě jedno poslední, to samozřejmě se hold stát musí. Let's go, jedno faded. Pak samozřejmě vše dokončíme. Thank you.
Tak přátelé, vypadá to, že toto skutečně už bude konec. Pár záběrů toho, co se stalo na konci. Tedy do nás tomu dát jakýsi finish. A chci začít? Byla to dlouhá a zajímavá pohádka o SK Telekom. Pohádka o Fakerovi, která má ale... Každý příběh má někde konec. Všechno hezké někde končí a SK Telekom končí právě dnes. Jestli přijdou příští rok a přijdou silnější, těžko říct, jestli přijdou vůbec. Letos je ale silnější. Toto je největší otázka, která automaticky všem z vás musí zrůst nad hlavou. Pozorně poslouchejte, protože ti z vás, kteří třeba úplně neznají korejskou kulturu, jak hrozně octí a píše je každé vítězství. Já se bojím, moc bojím, že toto pro Fakera bude zranění, ten mark, tato prohra ve světovém finále, která ho poznamená do konce jeho kariéry. Já se obávám, že Fakera už neuvidíme tak dobrého jenom proto, jak on byl zdevastovaný z toho, když nedokázali postoupit na světový šampionát 2014, tak se v těch rozhovorech nechával slyšet, jak přemýšlel o konci kariéry, že to bylo skutečně pro ně to jako zneuctění rodiny nebo něco takto důležitě. To korejští, zvláště hráč, jakým Faker je, tak takto důležitě to berou. A tato prohra, zvláště v jakém tónu to skončilo, protože I'm sorry, ale byl to Faker, který se v rozhodujícím momentu zápasu nechal odchytit. Byl to on, kdo dostal naflešováno na Karmě. Byl to on, kdo chyběl najednou v tom poslední teamfightu. A určitě se mu bude v hlavě prohánět tenhle zápas hrozně, hrozně dlouho. Já se obávám, že tohle bude zranění, které způsobí, že tento bůh League of Legends vykrvácí, až už ho neuvidíme v takové formě, jako jsme ho viděli doteď. A nebo ho uvidíme snad silnějšího než kdy předtím a dokáže se zocelit na základě této porážky. To je obrovský otazník a další příběh a nová kapitola této League of Legends knížky, která se nám bude psát v sezóně číslo 8. Letos tenhle příběh končí tak, že legendy sice nikdy neumírají, ale někdy padnou k zemi. A SK Telekom a Faker, i když jsou jména, která nikdy už v League of Legends a v e-sportu nebudou zapomenuta, letos nejsou nejlepším týmem světa. Mm-hmm. Sám Faker se nechal slyšet, že druhé místo nikoho nezajímá a bohužel je to tak. Šampion je Samsung Galaxy naprosto po právu. Naprosto nejlepší celek světového šampionátu v playoff. Ničili jednoho soupeře za druhým svojí fantastickou týmovou hrou. A máme šampiona, který si to skutečně zaslouží. Bravo. Jediný tým, který postoupil ze skupiny jako druhý. Jediný tým, který prohrál proti G2 Esports. A přesto světovým šampionem. O tom jsme ale mluvili, když jsme dělali Samsung takový ten medail, ne? Že oni v průběhu šampionátu se stávají lepším a lepším celkem, což to je potřeba během tak dlouhého šampionátu, jakým světový šampionát League of Legends je, prostě stát se progresivně dobrým. A mluvili jsme o tom, jestli se probudí teď úplně největší monstrum v SK Telekom. Bo naopak, Samsung se probudili jako ten drak, který tam přiletěl na... Samozřejmě stadion Birds Nest a proměnil se v něho. Byli naprosto fenomenální v tomhle zápase. Jedno je naprosto jisté. SK Telekom neuvidíme stejně. Neuvidíme je ve stejné soupisce. Faker sám se nechal slyšet mnoho let zpátky, že nikdy neopustí SK Telekom, dokud bude hrát League of Legends. To řekl, ať už budou finanční nabídky jakékoliv, odkudkoliv. Poté dva roky na to znovu potvrdil, v moment, kdy se začalo spekulovat o přestupech Fakera právě po světovém šampionátu páté sezóny. Potvrdil znovu, že jednou řekl a tak tomu bude. Bude tomu ale i teď? Stejně? Já se bám, že tohle z toho... Uvidíme Fakera vůbec v barvách SK Telekom. Teď my mluvíme o Fakerovi, ale jak tohle veme Koma? To je taky otázka, jak tohle veme největší stálice organizace SK Telekom, protože my jsme o tom mluvili kolikrát, že on prostě porážky bere tak hrozně moc na sebe. A 3-0? Koma, kromě toho, ten měl zase jiné slyšení. Ten říkal, že jakmile získá 4 tituly v League of Legends, že opouští pro gaming scénu. Má 3. Má 3, takže si koupil ještě rok
Co myslíš, neudělal to schválně? By mohl ještě mě rok pobírat plat? Ne, samozřejmě. Trošku odlehčení situace, ale to pro SK Telekom asi teďka úplně není vhodné. Já pořád jsem šokován z toho, že jsme viděli asi 3 nebo 4 z 5 hráčů SK Telekom doslova plakat na stage. Nejvíc zdrcený byl Faker, který měl problém se zvednout a podat ruku svému soupeři. Zahalen slzami. To je insane, jak ty stories o tom, když Reckless plakal na stage, jak spoustu lidí mluvilo o fejkování a tak dále. A tam se dá udělat argument. A tady jste mohli vidět čistý krystalický smutek v podání Fakera. Spíš zoufalství bych to nazval. A tohle byla taková lehká hysterie, takový záchvat zoufalství, naštvání, mix strašně moc pocitů. A který on zas tak často jako neprožívá. To bylo fakt zlý sledovat. Je naprosto jistý, že 8. sezóna bude plná velkých změn. Kámen nezůstane na kameni. No a já říkám, já jenom doufám, jestli uvidíme SK Telekom pomalu umřít, i když legendy nikdy neumírají, a nebo naopak přijdou silnější než kdy předtím. Bude to jedna nebo druhá stránka, podle mě jinak to prostě ani nejde. Za nás je to ale víceméně všechno. Světový šampionát je za námi a byla to parádní jízda. Jedna kapitola končí, druhá se samozřejmě bude psát a pokud vím, tak ta kapitola pro Hitpoint.cz se píše momentálně na českém písečku. Přesně tak. Končí nám sice světová sezóna, končí nám sezóna pro League of Legends celkově číslo 7. Naše česká sezóna je ale na svém počátku. Máme za sebou 2 hrací týdny naší české ligy, kde sledujeme hráče jako je Nardeus, Freeze, Herdin. Všichni se nám postupně vrací na ten český píseček bojovat o naše vlastní finále. O trochu menší pohár, ale o to útulnější to tady je. Ve Svitavské fabrice. A já jenom připomenu, že naše grand finále, naše český finals jsou 16. a 17. prosince. Já myslím, že před prodej lístku bude co nevidět, takže čekujte Facebook Hitpointu. A hlavně doufáme, že se přijdete podívat na ligu, která se koná každou středu a čtvrtek, jsou hrací týdny. No a společně můžeme sledovat tedy kapitolu české knížky, nikoli té světové. Já za sebe závěrem jenom samozřejmě bych chtěl, když jsem odjížděl jsem do Svitav, tak jsem prohodil slovo s mamkou a řekl jsem jí, mami, normálně, seš pyšná na svého syna, kolik lidí může říct, že komentuje světový finále v League of Legends? Mamka říká, no hrozně jsem pyšná. A já jsem hrdý na to, že už kolikátý rok můžu dělat světový šampionát a samozřejmě tedy za mě a díky vám, kteří s námi zažíváte tuhle journey každý rok. No a samozřejmě díky všem mým kolegům, protože přeci jen je to čest mít tu možnost stále ještě svým hlasem otravovat vaše ušní bobínky. Hrozný s tím klukem. Děkujeme tedy všem, kteří jste nás sledovali, ať už od play-in stage přes knockout stage, skupinové fáze. Každého z vás tímto zdravíme a doufáme, že se uvidíme tady ve středu a ve čtvrtek nebo při nějakém dalším zahraničním vysílání. Čekají nás možná ještě nějaké All Stars nebo podobně. Ještě uvidíme, jak vás máme rádi. Dáme si vědět, jo, když tak zavoláme. Takže mějte se krásně. Užijte zbytek dne League of Legends 7. sezóny. Tímto uzavíráme. Nejlepším týmem světa je Samsung Galaxy. Uvidíme se zase někdy příště jménem celého štábu Hitpoint, jak já rád říkám. Vás ještě jednou zdravíme. A na viděnou. S pánem Bohem.
after week two of group stage, I changed my mindset to rather have fun and enjoy the stage. I think that's when